Dobrý den, paní dáma, vítejte u tohoto videa a v tomto videu budu hrát Skywars na MC Rybáři, ale budu plnit 5 úkolů nebo si vyhodím počítač z okna. OK. První krev. Získej první krev. Nebo kill. Jasňačka, to je vlastně... OK, tohle bude extrémně těžké, ale věřím si. Nesmíme ztrácet čas, jo, tak to není to, co jsem chtěla. No, první krev bude chvilku trvat, protože to je i v samotném tomto serveru, jakoby, že se tady počítá i první krev. První zabití, jo, jakoby tohle krev. Mě dodal 1000 kámo, to je nějaký tryharder. OK, jdem nahoru. Potřebuji bloky, kde jsou bloky? Tady, dělej, bloky. Kill, takže dělej. Třeba k němu, já nevím. A musím ho zabít. Pojď sem, bráško. Musíš být první krev. Yes! First blood! Kámo, lidi, tak tohle byl actually jednoduchý úkol, jdem na další. Ty říká mostář. Dostaň se na střed mapy do 60 sekund od začátku. Jo, tak tohle bude hodně jednoduché, jakoby... Nevím, jestli to myslíte, jak to myslím já. Ale asi ano. Myslím, že jo. No! Potřebuji hitboxy, kámo. Jo, dobré. Takže rychle. Uběhlo nějakých pár sekund. Dělej. Ne! Dobrý, tak těmhle skolit bloky a jdu. Jo, do. Jenom bloky, prostě. Dělej, pojď. Jako jsem si to aj vyhrál, co jsem to byl. Ale to nevadí. Dobrý, no, to je absolutně nic. Já nic nemám, kámo. To je absolutně háj, bro. Aha. No dobrý, dobře, takže tohle jsme taky zvládli. Lovec hráčů, aspoň 3 killy. Ježiš, tak tohle bude těžký, lidi, já to nevím. Guys, tahle challenge je extrémně těžká. A pro mě snad nemožná, takže jdem na jinou. Dostaň se mezi poslední 3 hráče a vyhraj hru Skywars. Už mi dává tak těžké. Párkrát jsem to vyhrál, ale jako fakt výjimečně. Takže... OK, buď především, možná bych to zkusil vyhrát. Nevím úplně, jestli to bude teda. Protože jsem fakt špatný hráč. Kámo! Jaká šance? Čemu jiné úkoly, proto prostě tohle moc hard pro mě, kámo. Pojď, průzkumník. OK. Dobře. No, si hodně málo bloků. Tak vezme. Tak a jdu stavět. Nevím, jak se to speedbridgeuje. Takže musím jít to takhle. Na shiftěk. Nezhodíš, bráčku, nezhodíš. OK, mám to. Jsi to přežil.
Víte, co? Yes, ještě kill. Dobrá. No ale každopádně, děkuji, že jste dali like a odběr, a jestli jste to nedali, tak prosím, jo, dost mi to pomůže. A budu vědět, že vás tyto videa baví. Když na tomto videu dáme 15 lajků, tak natočím 5 questů na Fortune Towers. Ciao.